Takže já tě dneska vítám u dalšího rybářského videa, vyrazil jsem na rybník a to ten, na kterém jsem byl minule, revíry neprozrazuju a konečně mi vyšlo to místo, kam jsem chtěl jít. A to je u toho padlýho stromu. Je konečně dost vody, takže konečně můžu chytat na místě, kde jsem prostě chtěl chytat. A doufám, že něco přijde, nakrmí nomaj, takže jdeme čekat. Pět lisec z toho místa. Na kombinaci salmona s citrus kopexem. Ale no tak. Staň blbnout. 80 má být. Z hloubky. Z krmáčku. Nádherná ryba. Jsem strašně šťastný, protože strašně krásná ryba, strašně krásný lisec z té vody. Tak jo, dneska už je sobota, opět jsem na rybách, jak jinak. Mám takhle v plánu tu šestidenní výpravu, takhle v jednodenních vycházkách. No, pruty jsou nahozený, nakrmíno je, včera přišel ten 80. kolem 5. hodiny a zatím jeden malinký kapří kolem 40 na roňase. Jinak ještě včera jsem měnil roňase, v poledne a to jsem chytil dva malý kapříky, takže zatím to vypadá asi takhle. Uvidíme, co dneska, zase třeba něco k večeru přijde, budu doufat a se něco přijde. Po dnešní hodmlce vlastně ráno přišla ryba, teďkom odpoledne můžu být půl třetí. Konečně kapřík. Krásný malý liseček, je to teda jediný z těch malých kaprů, který ukážu na kameru, protože se mi strašně líbí jeho postavení šupinek. A to je fakt zajímavá rybička. Když vyroste, bez něho jednou pěkný kapřík. A byl taky pěkný bojovníček, jako ty ryby tady z té loupky fakt bojujou. Takže pěkná rybička. I když není velký, ale já věřím, že on u té velikosti roste. Chvilku po tom prvním to lze úplně, nejspíš to je jedna sorta kapříků. Je ten teda tentokrát takovej 2,5 kiláček, ale opět je úžasný, jak ty ryby jsou zbarvený. Protože jsem v životě takovýhle zbarvený ryby nechytal. Je to fakt úžasný. Já věřím, že z nich ty pěkný ryby jednou vyrostou. Už má takových, já nevím, 50. Ale jako barevně úžasný kapr. Co se týče krmení, tak jako krmení používám Particle. A do krmu ještě bojlí jsem. V Particle mám, Particle se skládá teda z kukuřice a řepky. A zároveň to do krmu ještě squid s kopexovýma koulema. A ještě k tomu dávám vlastně k obou montážím vždycky PVAčko. Zatím to funguje. Takže nevím co, zatím to mě jít nemusím. Ryba teda. A ryby na to chodí, takže nějak to mě jít nemusím. Každopádně ta směs se mi taky celkem osvědčila, je to jednoduchý, funguje to. Nic zvláštního nevymýšlím zatím. Takže asi tak. Krmím raketou a koule kobrou. Musel jsem mít taky hlavně místo, kde budu fotit, protože jak jsem fotil tak toho kapra se mnou, tak je to na takové cestě a tam je bahno a ještě k tomu jelo auto, takže jsem se rozhodl, že změním pozadí a vlastně budu se fotit s rybama tady u takového stromu malého a je to zajímavý pozadí na focení, už taková vsuvka k focení, takže protože ten kapr měl potom špinavý ocas, tak jsem ho musel umývat, no. Takže tak. Jinak ještě budu rád sledovat můj Instagram, protože tam dávám vždycky na Instastories, jak jsem na rybách, co chytám, takže
Doporučuji sledovat můj Instagram, ať ti nic neunikne. Tak jo, dneska už je čtvrtý den. Tyhle z té šestidenní výpravy. Za včerejšek jsem vlastně nic nenatáčel, protože jsem si nechal baterku doma a nevěděl jsem, co bude nějaký vůbec chodit. A nechtěl jsem jako plejtovat baterku, tak jsem ji potřeboval nechat nabitou. Takže jsem moc nenatáčel, dneska natáčet víc budu. Takže asi a dneska jsem trochu změnil i taktiku, protože sundám roňase, chci ty malé ryby úplně eliminovat, dal jsem tam kouly a obalil jsem ji ještě. PVAčko, dvě kuličky, normálka. Budu fakt, že nějaká ryba přijde, krmím opět kukuřicí, včera jsem vykrmil půl kilo koulí, zkusím to trochu jinak, protože zatím chodili malé ryby a jenom jeden osmdesátník, který přišel hnedka první den, takže nějak tak jako budu chytat, budu fakt, že něco přijde, protože je to čtvrtý den a jenom jedna osmdesátka. To jsem čekal trochu víc teda, že by se povedla i nějaká série záběrů, což by bylo úplně luxusní, takže třeba teď ta změna pomůže, já budu doufat a jde se čekat. Tak je tam dnešní první kapr a stál za to na panáčka. I když k 70 bude mít, ale zase takový dobr to není, ale akční je až moc. Až moc akční. Takzvaně aktivista. Ale no tak. Hele, vrátím tě do vody, ale přestaň blbnout. Vrátím tě do vody za chvíli. Přestaň blbnout. Na nějakého kapřivce koukám na šupině. Hele. Kámo. Pojď zpátky do vody. No. Krásný dnešní rozjezd. Nádherný kapřík. Parádní. Ryba, salmon, spice, citrus, kopex. Topovka. Už nějakou dobu používám i backleady. Co to vlastně backlead je? Je to zpětný olovo, který vlastně dáte na vlasec po tom, co nahodíte, a je to fakt užitečná věc. Hodně mi to zachránilo teďko tu rybu, protože mi jela do stromu, který je tady ve vodě, a kdyby tam měl vlasec, tak se zamotá ještě do mýho vlasce, takhle mi ho krásně přejel a nic se nestalo, rybu jsem v klidu zdolal, takže doporučuji používat backleady, když takhle chytáte, já už bez nich fakt nechytám a za mě je to skvělý pomocník, takže bez backleadu už nejdu. Nevím, že to kopíruje dno, maskuje to víc vaši montáž, ale i takhle vám to dokáže zachránit úlovek, takže se nezamotá do vašeho vlasce. Co se týče chytání, v jaký vzdálenosti vlastně chytám, může to být cca 20-30 metrů, jak takovýhle rozmezí, krmím tam s pombem, krmím koulema a používám 70 kg olova, on je takový ideální gramáž na ten rybník tady. Chytám na takovém tvrdším dně, není to vyloženě bahno a montáže tak jako různě měním, jednu nechám furt stálou a to je prostě panáček, toho prostě měnit nebudu, ten bude furt stejnej, protože vím, že na něj ta ryba prostě přijde, věřím tomu, takže i ta montáž zůstává furt stejná. A jediný, co měním, je třeba Ronny Rig místo prostě třeba koule na dno, furt zkouším, budu zkoušet a budu doufat. Má hodně zajímavou tlamu. U té ryby strašně specifický, ale taky ještě nevyřáděnej. Ten souboj trval asi 5 minut, takže nebyl asi tak dlouhý, ale ta ryba, já mám tak neskutečnou radost. To je takový úžasný kapr. Tohle jste. Přesně ta ryba. Koukejte na tu papulu. To je úžasný. Nádherný kapr. Zase salmon spice panáček. Úžasná ryba. Ani nevíte, jak jsem šťastný.
asi kolem 9. hodiny. První ryba na podložce. Váhu to ještě přesně nevím, budu ho vážit asi až potom. Ale odhadem bude mít tak 8-9 kilo. Já vám ukážu toho fešáka. Nádherná ryba. Moc se nebudeš mrskat. Kamaráde. Ty se do fandlo zvířádil v tom. V tom souboji, protože byl to fakt bojovník. Yes. Tohle je přesně luxusní kapr, který my jsme najeli konečně na toho krmáku. Začalo to konečně vycházet a luxus. Další ryba. Sice o něco menší, no, ale i tak zase parádní kapr. Ale i tak si myslím, že začíná trochu pršet teda, jo, takže musíme rychle kvůli kameře. Souboj nebyl zas tak zázračný, ale jak to bývá, souboj není velký, ale tady na podložce bude divoký. Tak se na tebe teďka. Tady to nějaký dobrý kapřík, no. Nádherná ryba. Luxus. Opět panáček, salmon spice, citrus kopek, stopovka, fakt jako všechny velký ryby chodí na tohleto. Úžasná ryba, jdu ho vrátit zpátky do vody. Olovněnka, věc, bez který bych se v poslední době vlastně vůbec neobešel. Používám ji v podstatě furt, už ani nesundávám. A to z několika důvodů. Kopíruje krásně dno, tím, že v ní je olovněný jádro. A to je jeden důvod. Další je, že když třeba máte nějakou vásku, třeba já tady mám u své momentálně strom, tak se mi nestane, že by mi to tak rychle přeřízla ta ryba. Měl jsem takhle už jedno malého kapra v tomhle stromě a v pohodě jsem ho dostal, cítil jsem akorát, jak jezdí po té olovněné šňůře a nic se nestalo, vytáhl jsem ho úplně v pohodě. A ještě k tomu je šetrná k rybám. Není to jako šokovka, která řeže. No a právě vám teď chtěl ukázat, tak jak tu olovněnku navázat, protože podle mě je to celkem zajímavá věc a doporučuji každému, každý, kdo chytá, tak používat. Takže teď si ukážeme, jak ji správně navázat. Takže mé si vezmu olovněnku, přibližně 70 centiáků si odeberu. Já odeberu 70 centiáků. Tam je ještě, jo, by tam ještě celkem dost. Jo. No nějak takhle. Ještě bych chtěl zmínit, že jako na to je dobrý mít speciální takovej speciální jak se jmenuje speciální jehlu, nebo dělej i drátky. Já tuhle jehlu mám a je to dobrý pomocník, takže určitě pokud chcete dělat olovněnku, jak s ní nějak pracovat, tak doporučuji si tuhle sejt koupit. Sice já nevím, stala mě asi 100 korun, ale nemusíte mít přímo od téhle firmy. Vezem tam ten kousek, to je jedno z jaký strany. Přibližně těch 7 centiáků takhle zakroutíme. Abychom to olovněné jádro z toho dostali pryč. Vyndám ho, odložím si ho sem. Teď vezmu tu jehlu. Je to takovýhle prostě je to prostě drátek, no, jednoduše. A těsně nad tím olovněným jádrem, jak tady bychom to vlastně předcvakli, tak jí sem tak do toho sunu. Přibližně tak 3 cm, 2 pojedu, pak to takhle vyjedu ven. Vezmu si rychlovněný obratlík, teda já používám rychlovněný, neboli gizmo.
ten nasunu na tenhle ten kousek. No, nasunu to na to. A do tady toho očka to vlastně dám zpátky. Dám to úplně celý, abych to mohl úplně v pohodě zatáhnout. A ještě vlastně musíme naslenit, což je taky docela dost důležitá věc. A teď už můžeme zatáhnout. Tak. Taky jsem se dřív bál, že to může projet, ale ne, nestane se to. Opravdu nejde, aby to vlastně se povolilo a projelo. Zatím se to ještě nikdy nestalo a docela dost ryb už na to mám. Takže mě to zkoušejte furt, ale prostě neurvete to, nebo prostě nejde to, aby to se to povolilo. No a přebytečný kousek samozřejmě stříhneme. Teď budeme potřebovat závěsku, tu si dáme na tu jehlu, takže vezmu závěsku, nejdříve se nám dej ten gumový převlek a poté ten klip. Teď to musíme na to nějak navlíknout, takže my to chytíme takhle, provlíkneme. Ano, ty trochu nějaký kousek teď přijdeme, ale nějak tam navlíknout musíme. Má to navlíklý. Na to, na obratlík. A přesně to můžu dát ten převlek. Tak, tady ten kousíček stříhneme. Já si na to vezmu tady ty lesty horší kleště, protože si nebudu tupit ty lesty, co používám na šňůru, tady ty používám na tu lovněnku, čo jsou nějak trochu tupější, takže si mohu stříhat, ale ta lovněnka s tím jde v pohodě. A vlastně tady to máme, teď už chybí jenom očko, pak se to jednoduše navazuje jako obratlík, takže teď si zase kousek, tak nějak stejný kousek můžeme takhle jako toho olova se zbavit, takže opět zakroutíme a jednáme olovo zevnitř. Tak, vezmeme jehlu, se nad olovem, projedeme dovnitř a zase nějakých těch, nějaký ty 2-3 centiáky pojedeme, vyjedeme ven, jak vylejzá plněný jádro se jela. Tak, teď je to jednoduchý, teď to jenom do toho očka prostrčíme a jedeme zpátky, nastavíme a jedeme zpátky, provlíkneme. Tady si necháme kousek očka, aby se to potom mohli navázat a zatáhneme. No, plo to drží, to prostě nejde povolit. To je v podstatě nemožný. Stalo se mi jenom jednou, že mi to prasklo a to tak, že jsem to měl fakt nařezaný. Ta ryba to fakt o ten kůl nařezala. A to bylo jedinkrát, kdy mi praskla olovněnka, ale praskla až v podběráku. Ne, že bych o tu rybu přišel, ale až v podběráku. Takže zatím jsem neměl žádnej horší případ s olovněnkou. Prostě drží, funguje jak má, já jsem s ním spokojený. Tak, máme tady udělaný očko, což vlastně potom vezmete jenom vlasec a namáže to jako obratlík, úplně jednoduchý. Tady asi ukazovat nemusím. No a opět přebytečný konec. Ustříhneme, kousek tam vždycky nechávám, ale takhle ustříhneme. A olovněnku máme připravenou, můžeme ji dát na prut. Takže to je olovněnka, rád ji používám, doporučuji ji taky. Je to na vás, mě to už docela dostkrát zachránilo rybu, takže za mě olovněnka jednoznačně používám vždycky. Tak jo, tak dneska už je poslední den a pár ryb už se povedlo, no. I když zatím nepovedla se taková ryba, kterou jsem jako původně chtěl chytit. Měl jsem to v plánu, že bych mohl chytit kapra prostě přes 10 kg tady, ale tahle stava je na to strašně těžká, protože těch jakoby menších kapříků, když tak řeknu,
tady těch 9-kilových, 8-kilových, tak je tady celkem dost, ale prostě je to strašná vzácnost, tady ty kapry tady chytit, jo, nebo je to těžký, protože ta voda není vůbec jednoduchá, ale já jsem vůbec rád, že se něco povedlo, jo. První místo určitě tak fungovalo, takže já jsem spokojený. A dneska je teda poslední den, dal jsem na oba dva panáčky Salmon Citrus, protože když to funguje, tak to dám rovnou na oba dva. Včera jsem zkoušel skopek skvic s citrusem, s bílou plovkou teda, a vůbec nic, celý den, a jezdil jenom ten salmon, ale udělal jsem dvě ryby a byl tady takový starší pán, který mi začal házet prostě do krmáku a už to bylo úplně v háji, nebudu jak rozebírat, ještě k tomu porušil nějak řád, ale teďka rozebírat nebudu. A dneska teda poslední den, zase jsem ráno zakrmil, jako každý den, dneska trochu míň, kolik 700 gramů jsem krmil, pár tyklů. A opět dám PVAčko, akorát už mi dochází boilies, už jsem tak jako, akorát to vyjde, takže počekat a věřím v to, že by se teoreticky dneska mohla, a i prakticky by se mohla uvést ta desítka. Dnešní první ryba není obří, ale na dnešek zatím dobrý. Ale mě strašně fascinuje, já to ukážu, jak je tady bez šupin. Když si vrhnu ruce, může mít takových kolik, 55, no. Jak ruce. Buď v klidu. Jo. Takovýhle prcek. Takže panáček, no. Nevadí, ale nevím, může být tak 8:30 přibližně. A bych řekl, zatím dobrý začátek, ale teď to, jak nemá ty šupiny, to mě fakt fascinuje, to je zajímavý. Tak jo, jdu vrátit do vody a počkáme na další, na větší. Tak, už se blíží konec. 6 dnů. Bych řekl, že se celkem povedlo, několik ryb na 60 jsem chytl, největší, co měli, byly 9 a 8 kilo, což je podle mě jaký dobrý. I když jsem měl cíl chytit prostě kapra přes 10 kilo, ale prostě nepovedlo se, těchto kaprů tady je docela málo a je to docela dost těžká voda na tyhle ryby, takže já jsem vůbec rád, jestli nějaký povedli. A krmení určitě zabralo, protože ty ryby jsem potom najeli a ryby jsem za sebou nějaký udělal, takže já jsem velice spokojené, ryby se povedly, nemám co dalšího bych asi dodal. Takže určitě budu rád, když dáš like, odběr, budeš mě sledovat na mém Instagramu a měj se, čau.